Podle mě si většina lidí o sobě myslí něco, co vůbec neodpovídá realitě. A přesně o tom bude tohle video. Ahoj, tady je Radek Banga. Ano, tuhle tu situaci všichni známe. Jdeme do společnosti a najednou máme pocit, že ta společnost se zaměřuje na něco, co my považujeme za náš nedostatek. Takže najednou si všimli, že mám něco na hlavě, nebo že mám jednu nohu delší než tu druhou, nebo naopak kratší. Najednou si ty lidi všímají, že jsem přibral o 2 kila, nebo že jsem naopak moc vyzáblej, nebo naopak mám něco spletí, nebo tohle, nebo támhleto. A napadlo vás taky někdy, že třeba ostatní tohle vůbec nezajímá, že oni tohle vůbec neřeší, že to vidíte jenom vy, že jenom vy si myslíte, že na tyhle ty překážky nebo nedostatky se někdo zaměřuje a vůbec, že jsou to nějaký nedostatky? Pravdou je, že ať o sobě smýšlíme jakkoliv, tak tady nejsme jeden, ale jsme tu dva. Je tu jeden, který tady doopravdy fyzicky je, to naše tělo, ty naše ruce, ty naše oči, blablabla. No a pak je tu ten druhý, a to je ten, který ho nosíme tady, v naší hlavě. A ten na to tělo, nebo na to, čím tohleto první já, na to naše já je, tak na to pohlíží nějakým způsobem a velmi často si myslím, že na něj pohlíží totálně zkresleně. Vlastně je to docela zajímavý. Když byste fyzicky vedle sebe postavili to fyzický já a to vaše mentální já, tak by vypadaly úplně jinak. Vlastně by to byly dvě úplně jiné osoby. To je takový trošku jako schizofrení, ale je to tak. No a do toho všeho, prostě když byste vedle těch dvou vašich já postavili vaše okolí, tak ta představa o tom, kdo je ten prostřední, to vaše skutečný fyzický já, by se úplně diametrálně odlišovala. Často vás totiž to okolí třeba vnímá ještě mnohem jakoby lépe, než tomu ve skutečnosti, a ne hůře, jak se myslíme my. Jedno se ale musí nechat. Zajímavý na tom je, že když my o sobě pochybujeme, a třeba se zaměřujeme na nějaké naše nedostatky a přemýšlíme nad nimi a máme nějaký prostě vnitřní komplex, tak ti ostatní sice ten konkrétní komplex nevidí, třeba my si myslíme, že se na nás dívají kvůli tomu, že máme křivej nos, ale ty ostatní přitom vůbec na ten nos nezaměřují. I přesto si o nás třeba myslí, že třeba nás vnímají jako, že si třeba nevěříme, jo? Že třeba se na nás podívají ty lidi a oni to tak nějak vycítí. Já si myslím, že prostě tato telepatie jako funguje, o tom jsem docela přesvědčený. Jenomže co to nakonec znamená? No znamená to, že jsme to, že vlastně, když si vedle sebe postavíš to fyzický já a to, jakoby to já v tvojí mysli, tak to já v tvojí mysli má ve skutečnosti moc nad tím, co si o tobě myslí to tvoje okolí. Jo? A přitom my máme pocit, že tahle ta bílkovina, protože to bílkovina je v podstatě obrovská bílkovina, že to tělo má tu moc, ale to není pravda. Tomhle se říká ve společnosti běžně takzvané, říká se charisma, a to charisma vytváříte tady. To znamená, když nejde o to být jako nafrněnej nebo tak, ale opravdu už se mi to mnohokrát potvrdilo, že jsem poznal lidi, kteří zdaleka třeba nevypadali fyzicky tak dobře, jak by si dnešní společnost přála, jo? Že třeba holka byla trošičku jako přitěla nebo tak, ale měla tak zdravý sebevědomí, takový charisma, že ve finále se kolem ní všichni ty chlapi jako motali a toužili po ní. A po těch jakoby holkách, který byly fyzicky jakoby lepší než ona, tak po nich nešli. A bylo to tím, podle mě, co vysílala ta holka za signály tady, jo? To je to, čemu říkáme charisma. No, takže si říkáte, jak z toho ven. Především je nejdůležitější si uvědomit, že tohle řeší úplně každý. Jestli si myslíte, že neexistuje člověk, který by o sobě neměl pochybnosti a který by se nezaměřoval na ty svoje nedostatky, tak se mýlíte, dělá to opravdu úplně každý. I ta nejkrásnější holka, i ten nejúspěšnější, nejhezčí muž prostě takhle uvažuje. Takže si myslím, že tohle by vás mělo především uklidnit a měli byste si uvědomit, stejně jako každý, kdo tohle to řeší, že to je tady, jo? To znamená, za prvé, to, jak na sebe pohlížím, často se vidím mnohem hůř, než to ve skutečnosti je. To znamená, vy to třeba vnímáte jako obrovský nedostatek. Uvedu konkrétní příklad, když se podíváte na můj nos. Já jsem se opravdu celou pubertu zaměřoval na to, že mám tenhle nos. A potom jsem opravdu našel ženský, který mi třeba řekli, že právě ten nos se jim na mě líbí, jo? Že to je jako třeba sexy. Jo, to neznamená, že se to bude líbit všem, ale chci říct, že vy to můžete třeba v 18 vnímat jako obrovskou překážku a
nejenom, že to nemusí být překážka, možná je to něco, co je na vás třeba hezký, co vám sluší. V mém konkrétním případě to má ještě jednu výhodu, a to je to, že mám velký nosní dírky, že když bych třeba potřeboval vystupovat nějaký zvíře, tak prostě mě pustit do lesa, já ho najdu, protože jsem jak pes. Ale vážně, třeba to fakt není tak hrozný, jak si myslíte. A uvědomte si, že když to přestanete řešit tady a přestanete se na to zaměřovat, tak se na to přestane i zaměřovat to v okolí. Opravdu. Další komplex, který já jsem měl v životě, je, že jsem malý. Já měřím 166 cm, já jsem fakt prtělej kluk. A tak dlouho jsem z toho měl jako mindráky. A když jsem já s těmi mindráky měl, tak opravdu se mi stávalo často, že mi ty lidi říkali, je, ty jsi takový maličky, jsi takový malej, to jsem si myslel, že jsi větší, blablabla. A ve chvíli, kdy jsem se na to přestal soustředit já, tak mi to přestalo říkat i to v okolí. Fakt to takhle funguje. Čili to nejdůležitější je přestat se zaměřovat na to, na ty nedostatky, nebo to, co si myslíte, že ty nedostatky jsou. Oni možná nedostatky nejsou nedostatky. Možná, že jsou to třeba vaše přednosti. To záleží na tom, jak to pojmete tady. Jako rozhodně to neznamená, že bychom se o sebe prostě měli přestat starat, to ne. Pochopitelně, že je to přirozený pro člověka, když jde do společnosti, že se prostě potřebujeme líbit. To je přirozený. Věřte mi, každý člověk se potřebuje líbit. Dokonce i ten, který říká, že ne, že se nechce líbit, tak se ve skutečnosti líbit chce. No ale je to hlavně o tom jít do společnosti a být uvolněný, být prostě v pohodě, nezaměřovat se na ty nedostatky a věřte mi, že když se hodíte do pohody, tak i to okolí najednou z vás tu pohodu vycítí a oni má žádný váš nos, nebo jestli máte nohu o 2 cm vyšší nebo nižší, to fakt opravdu, myslím si, že nikdo normální řešit moc nebude. Mám to vyzkoušený, takhle to prostě je, takže uvolnit se, o tom to je. Další věcí tak je, že bychom se měli uvědomit, co je důležitý. Jo, jako často řešíme opravdu kraviny, pokud si prostě chodíte s pravítkem kolem své nohy, kolem své ruky a opravdu řešíte milimetry, tak si myslím, že byste si měli uvědomit, že se vám taky může stát to, že třeba onemocníte, a myslím si, že pokud jste zdraví, tak to je nejdůležitější. Hlavně si uvědomte, že tohle je důležitější než nějaký vzhled. Nikdy proti tomu zdraví nechoďte. Myslím, že s tím souvisí i hodně slovo sebeláska, protože když vedle sebe postavíte to fyzické já a to vaše mentální, ta vaše mentální projekce vašeho já, když se postaví vedle sebe, tak jsou v nesouladu. Jo? Prostě jeden vypadá jinak než druhý, ale myslím si, že co znamená mít se rád, je právě o tom, že tyhle ty dvě bytosti, ta vaše fyzická, ta vaše duše nebo mysl, by měly být v nějaký rovnováze a měla by ta duše nejenom se vidět jako víceméně reálně, ale víceméně hlavně i to, co považujete za nedostatek, se naučit mít rád. Prostě, OK, tak jsem malej, nevím, jestli někdo z vás třeba je tak malý jako já, si myslím, že snad nikdo takový možná ani neexistuje, možná jenom lidi, kterým je třeba 12. Nám je to nevadí, prostě tak jsem malej, no, tak princ byl taky malej. Jako spoustu lidí třeba Tom Cruise je malej a Antonio Banderas, takovýhle, prostě taková ikona herecká, ta je dokonce Leonardo Messi, nejlepší fotbalista na světě, je o 6 cm menší než já. Takže jak vidíte, výška opravdu nic neznamená. Možná udělejte si research o tom, co lidi s vašima nedostatkama dokázali ve světě show businessu nebo všude jinde. Prostě o tom to opravdu není. Jako nedostatky vlastně neexistují. No, takže tohle rezumé tohle videa, celý tohleto video myšlenka byla o tom, že velmi často prostě si myslíme něco o sobě, že to okolí si to o nás myslí taky, ale chci, abyste si uvědomili, že to ve většině případů paradoxně není pravda. O tomhle to je, to znamená, zamyslete se nad tím, protože to, co si o sobě myslíte, vytváří zároveň nějaký vaše fluidum, nějakou auru a ta je podstatnější než to, jak vypadáte. To znamená, hoďte se do pohody a ve chvíli, kdy vy o sobě začnete smýšlet hezky a začnete se mít rádi, tak teprve v tu chvíli vás začne mít rádo i to okolí a věřte mi, že žádný překážky pro vás najednou vlastně překážkama nebudou. Toliko jsem vám chtěl říct, to byl Radek Banga, jestli se vám video líbilo, dejte subscribe, dejte like a koment tomuhle videu a jsem zvědavý na vaše názory. Mějte se krásně.